Když ti to hodí. Přijde klidně to naplno. Naplno. Sajno. Chytou vám ty mobily. Co zhora Chytnou ty mobily, vole. Zase jdeme grillovat. No, ochranný foťák. Jo, takhle ochranný foťák. Oval. Když se to bouchne, tak... Já taky budu. Jako můžeme všichni. Možná budu mít ohřelou ruku, ale tak. Volus jak se bojí 8 boku. Jo, jasně. Je to už máš zase tenhle. Jsi měl tu taky, ne nějak. Vypadá to, že tam budu muset dát hudbu. Takže nic. Já jsem to smazala. Nevadí. A nepůjde to třeba zkusit ze spoda, asi ne? Jinak to nebude. Počkej, budeme dělat nějaký jiný pokus třeba s kyselinou. Ještě dneska. Kyselinu a vody. Zkusíme něco s destilovanou vodou, nebo zkusit destilovat vodu. No to je strašně záživý. Mně chutná destilka, no ale nemá se. Tak střídačka, je to střídačka. Takhle. To je jenom Černobyl. Lepší kvalita to, víš co, nemá tak zažloutlý. Hejblo se to. Takže má nový telefon. Vaňko to stejně nebude reagovat, jak to je tak vidět. No to zrázla, ale tak jak se nám jak jsme chtěli, to bylo takové... Postupně se Tak odstřelili. to má tvoji ruku. To je přesušený, nebo to nedosušený? Ale to vás se odvážá nejvíc. A když to bude přesušený, tak to si stejně dělat. Myslím, že tam k tomu budu muset dát taky nějakou hudbu. Dejte. Hezky voní. No, wow. Ochranný prvek. Schovám se za tebe. Co děláš, vole? Jo, to je mi. Dělej kupu. Dělej mi chutě. Jak to dělá, ale? Hoří. Ono to reaguje, ale ne... Dej to dál, zkus to dát Aby dál. se to Dej to otvíralo. dál, hodně daleko. Hodně daleko ještě. Používají motory. Kdy? Dobrý nápad. A jde to,